Zdravím vás. Pokud jste jakýkoliv jen trochu pokročilejší uživatel Discordu, tak se určitě někdy setkáte s tím, že potřebujete znát ID nějakého uživatele. To ID je v podstatě takové identifikační číslo, které má úplně každý uživatel Discordu jiné. Například i zde na mojem Discord serveru, když chci znát něčí rank, tak to udělám příkazem vykřičník rank a poté ping na toho uživatele. A tady tohle sice funguje, ale pingne to toho uživatele. Ale co když já nechci pingnout toho uživatele, ale zároveň chci znát jeho rank? Tady tohle můžu obejít právě pomocí znalosti ID. Ale jak zjistit ID nějakého uživatele? No, nejjednodušší je to asi tak, že otevřu nastavení svého profilu, půjdu do pokročilé a tady zapnu vývojářský režim. Poté, když se vrátím zpátky do přehledu Discordu, tak u jakéhokoliv uživatele můžu kliknout pravým tlačítkem a dát kopírovat ID uživatele. No a nyní můžu dát vykřiční grank a to ID, což nepingne toho uživatele, ale také se to chová jako odkaz na daného uživatele. Což znamená, že takovýmto způsobem můžete zjistit ID nějakého Discord uživatele.